Ahoj všem a vítejte na kanálu Význam snů. Dnes mluvíme o snu, který často přináší teplo, hojnost a někdy nostalgii, co znamená snít o farmě, ranči, statku nebo haciendě. Snít o krásné farmě plné úrody, klidně pasoucích se zvířat, práci na poli, sklizni, vlastnictví haciendy nebo procházce zelenými poli obvykle vyvolává pocity míru, spojení s přírodou, prosperity nebo touhy po jednodušším životě. Ale stav farmy je klíčový. Pokud kvete a je úrodná, velká vnitřní hojnost, kreativita a růst. Pokud je opuštěná, suchá nebo zničená, opomíjení snů, emoční sucho nebo strach, že to, co pěstuješ, nebude plodit. Obecně farma nebo statek představuje tvůj vnitřní svět pěstování. Projekty, vztahy, kreativitu, péči o sebe a jak pěstuješ věci v životě. Země je tvůj potenciál, úroda lomeno zvířata jsou to, co živíš a práce je tvé úsilí a trpělivost. Kvetoucí farma ukazuje sladění s tvou podstatou a přicházející odměny. Opuštěná je volání po zalévání tvé vnitřní zahrady, odpočinek, láska, pozornost. Tady jsou 3 běžné scénáře. Sen o krásné úrodné farmě se zralým ovocem, zdravými zvířaty a zelenými poli. Procházíš se a cítíš mír a spokojenost. To odráží velmi pozitivní fázi. Projekty kvetou, kreativita je aktivní, vztahy tě živí nebo se o sebe dobře staráš. Sen hojnosti, vnitřní úrodnosti a důvěry ve schopnost tvořit a sklízet. Sen o tvrdé práci na farmě, zalévání, sklizeň, péče o zvířata s radostí nebo námahou. Ukazuje, že investuješ lásku a čas na něco cenného, vztah, kreativní projekt, osobní růst, zdraví. Odráží trpělivost, odpovědnost a víru, že zaseté přinese ovoce. Sen vědomého budování a sebelásky. Sen o suché, opuštěné nebo zničené farmě, popraskaná země, mrtvé rostliny, prázdné stáje nebo přerostlý plevel. Vyvolává smutek nebo obavy, odráží emoční sucho, opomíjení snů, nedostatek vnitřní níživy, vyhoření nebo strach, že nic neroste v tvém životě. Jasný signál, musíš naléhavě zalévat svůj vnitřní svět, odpočinek, kreativita, zdravé vztahy, než všechno zmizí. Teď k interpretaci ve tvém životě. Zavři na chvíli oči a vzpomeň si na hlavní emoci. Byl to mír, radost, smutek nebo frustrace? Zeptej se sám sebe upřímně. Co teď zasázíš do svého života? Projekty, vztahy, zvyky? Pečuješ s láskou a trpělivostí o to, co pěstuješ, nebo to necháváš vyschnout? Je tvůj vnitřní svět úrodný a kvetoucí, nebo vládne emoční sucho? Jaké plody sklízíš nebo nesklízíš z toho, do čeho si investoval čas a energii? Jsou nějaké plevele, strachy, toxičtí lidé, špatné zvyky, které musíš odstranit, aby tvoje farma mohla svobodně růst? Klíč je ve stavu farmy. Pokud hojná, jsi v kreativním a vyživujícím proudu. Pokud suchá nebo zarostlá, musíš zalévat, čistit a chránit svou vnitřní energii. A to je vše. Podrobné a respektující prozkoumání snů o farmách, rančích nebo haciendách. Měl jsi tento sen už? Jak ses cítil? Sděl v komentářích. Miluji číst vaše příběhy. Like, přihlaš se k odběru a zapni zvoneček. Díky, že jsi tady. Uvidíme se v dalším.